Můžeme? Můžeme. Dobrý den. Dobrý den. Vzhledem k tomu, že jsme se dnes setkali v takovém krásném kontrastu blondýny a tmavovlásky, rádi bychom se s vámi bavili o vlasech. Můžu tě poprosit, jestli by si nám řekla něco všeobecně o umývání vlasů, o tom, kdo, proč, jak často? Ano. Každá žena, samozřejmě i my dvě, touží mít krásné vlasy, vlasy plné objemu, lesklé vlasy. Zdravou vlasovou pokožku bez luku. V dnešní době máme opravdu velkou škálu produktů a mnoho možností a máme k dispozici takové produkty, které se skutečně už dají používat každý den. Je to tedy na každém, podle potřeby. Někomu se vlasy mastí rychleji, někomu méně. Je to také dáno typem pleti, podle toho, kdo se komu jak mastí rychle pleť, jakou má silnou produkci kožního mazu. Jak často, aha, kdo, proč a jak si mít vlasy? Aha. Tak k umývání vlasů, co říci, je to opravdu na každém. Někdo si potřebuje mít vlasy každý den, někdo obden, někdo, dokonce znám dámy, které si míjí vlasy jednou týdně. Je to dáno mnoha faktory, samozřejmě i tím, zda používají nějaké vlasové doplňky, gely a tužidla. Tam samozřejmě na tyto přípravky se ty nečistoty více nabalují. Je to dáno samozřejmě i typem pleti, u mastnějšího typu pleti se samozřejmě mastí i více vlasy, takže tam se dá říci, že budou muset asi používat šampon každý den a budou muset zvolit teda tyto dámy šampon, který je vhodný na každodenní použití. A dnes už je to opravdu většina šamponů a zvolit si ten správný produkt pro ten svůj typ vlasu. Já jsem nám zde připravila produkty z řady Nodé a velmi bych tě chtěla poprosit, jestli by si nám mohla krátce o každém tom produktu něco říci. Ano, ráda. Jako první tady máme nachystaný Nodé Fluid. Vidíš, Nodé Fluid je opravdu fluidní textura a je fluidní proto, protože nejsou tam žádné detergenty. Proto i celá naše řada se jmenuje Nodé, čili Nodé No Detergent. A známkou toho, že nejsou detergenty, je skutečně, že textura je fluidní, protože detergenty nám zahušťují vlastně tu texturu šamponu. Tento šampon je vhodný, dá se říct, od malého dítěte. Je velice šetrný k vlasové pokožce, k vlasům a dá se skutečně používat každý den. Předchází, v podstatě dá se říct, i různým problémům s vlasy, slámavostí vlasů, pokud někoho svědí, má citlivou vlasovou pokožku, proto se maminky nemusí bát použít toto rodinné balení kladu pro malé dítě, pro muže. Ani muži nesmí zapomínat na péči o vlasy. Tento šampon je vhodný i pro alergiky? Samozřejmě, protože tam je hypoalergenní, je to hypoalergenní produkt a je opravdu bez detergentu, které taky dráždí a vysušují vlasovou pokožku. Takže předpokládejme, že je i bez parfumace. Samozřejmě bez parfumace a to rodinné balení je velice výhodné. Výhodou tohoto produktu je i pH. pH je tam 5,5, proto skutečně je to velice příznivé pro vlasovou zdravou pokožku. A tento šampon je vhodný i pro, dá se říct, kombinaci s těmi léčebnými šampony. Mm-hmm. Protože ty léčebné šampony se používají nejdříve intenzivně, každým týdnem se vlastně snižuje jejich používání, omezuje se třeba na dvakrát týdně, jednou týdně, další týden a mezi čase je dobré používat tento fluid, který v podstatě podporuje ten léčebný proces a nedráždí a nevysušuje pokožku ani vlasy. A ty už si volně přešla na téma léčebných šamponů, takže já bych tě velmi ráda dala do ruky náš šampon Nodé DS Plus, který je jedním z těch léčebných šamponů. Můžeš nám o něm teď něco povědět? Určitě. Tento šampon je skutečně léčebný. Dá se říct i preventivní, protože potom, pokud se ta problematika slupy a vůbec se seborickou dermatitidou vyřeší, tak je dobré nebo je možné ho použít jako i prevenci třeba jednou za 14 dní, pokud ten pacient, klient má tendenci se seborickou dermatitidou. V momentě, kdy tady jsem pacient, který má seborickou dermatitidu, má lupy, tak jak často používat tento šampon? Jak často? V podstatě první týden, kdy opravdu nastolíme léčbu, tak je dobré ho používat třikrát týdně. Další týden třikrát až čtyřikrát týdně můžete.
a další týden se to omezuje na 2 až 3 umytí a ten třetí týden potom 1 až 2 umytí za týden. A právě jak jsem říkala, měl by se používat v kombinaci tedy s tímto produktem Node Fluid. Node, my jsme neřekli asi na začátku, Node DS Plus Antirecidiv. Je to skutečně produkt na seborickou dermatitidu, která se, já ti můžu ukázat obrázek, jak to asi vypadá. Takhle to vypadá. Je to nejenom na celé kštici, ale bývá to i velmi často v podstatě na tom rozhraní, kde vlasy začínají vyrůstat. Pro ty pacienty velice obtěžující, protože jednak samozřejmě jsou lupy vidět na oblečení, ta pokožka je svědí, pálí, je zarudlá a cítí se opravdu nekomfortně. Jednak z estetického důvodu, ale nejen tedy z estetického, ale jak jsem říkala, to pohodlí je tam znatelně narušené, protože ta pokožka velmi svědí. A je i zarudlá a může i pálit. Seborická dermatitída se ve vlasech může nacházet už od malého dítěte a my máme několik možností, jak vlastně se nachází i u miminek. U miminek by se mi potom referovala z řady Sensibio DS gel Moussan, který se dá použít na vlásky, ale dá se říct od toho školního věku, pokud toto děťátko trápí dál, tak už bych preferovala Node DS Antirecidiv, kde je vlastně trojitá antimikotická látka, která vlastně řeší všechny příčiny vzniku seborické dermatitidy, působíme tam na regulaci nadměrné produkce kožního mazu, působíme tam na vlastně eliminaci kvasinek, které způsobují to svědění a také proti zarodnutí, proti svědění. A je to velice jako komplexní péče o vlasy se seborickou dermatitidou. Naše řada Node, nebo chceš ještě něco k tomu říci? Já bych řekla, já jsem ho vyzkoušela, mám osobní zkušenost, protože můj syn trpěl na seborickou dermatitidou a velice nám pomohl. Víceméně pomohl naprosto, má je bez problémů v tuto chvíli. Teď je vlastně na šamponu Node Fluid, nemá žádné obtíže. A překvapila mě ta textura, která je velmi krémová, je velice příjemná. A ani u tohoto šamponu nezapomenout to mytí dvakrát za sebou. A to tak, že poprvé tam se smývají nečistoty. Teď navazuju i na to vlastně, jak často smýt vlasy, je to u každého šamponu, tak samozřejmě i u Node DS. Poprvé se smývají nečistoty, smývají se i různé ty vlasové doplňky, jako jsou třeba gely, tužidla, kdo používá. A teprve při tom druhém mytí tam mohou ty účinné látky působit. Takže když při tom prvním použití nemusíte nějak dlouze skutečně napěnit kruživými pohyby, umýt vlasy a smýt, ale už při té druhé aplikaci je dobré nechat tento produkt chvíli působit i přímo na té vlasové pokožce, aby tam ty látky mohly dobře léčit. My můžeme určitě ještě tyto dva šampony něčím podpořit. No. Jejich látky. Jejich účinek, úplně ideální tedy v kombinaci, kdo trpí na seborickou dermatitidu, je tedy Node DS v kombinaci s fluidem. A samozřejmě, jestli mi podáš oral, děkuju, tak je to vlastně výživový dietetický doplněk. A teď tedy volně přejdeme k tomuto doplňku. Není to pouze pro pacienty, kteří trpí na seborickou dermatitidu, ale řekla bych, že to je vlastně pro všechny dámy, a nejenom dámy, ale i muže. Protože oni mývají problémy s vlasy a problémy s padáním vlasů. Tento dietetický doplněk Node Oral, tady vidíte Oral, ústní tedy užívání, je produkt, který působí opět komplexně na krásné zdravé vlasy, na zdravou vlasovou pokožku. Velice příznivě působí na objem vlasů, protože podporuje růst vlasů, podporuje lesk vlasů, zvrhčení vlasů, protože i vlasy je třeba hydratovat. Já ale vím, že Node Oral nejsou kapsle, které nám napomáhají při suchosti, kvalitě, hustotě, růstu vlasů, ale také... Také samozřejmě nechtu. Jsou tam takové účinné látky, které podporují tvorbu keratinu. Mm-hmm. A keratin samozřejmě není součástí pouze vlasů, ale samozřejmě i nechtu a dokonce i pokožky. A přímo k tomu jsou tam pšeničné proteiny na podporu tvorby keratinu. Navíc z
jsou tam látky, jako je třeba řeřicha, kopřiva, olej z pšeničných klíčků, které podporují lesk a sílu vlasů, působí dobře na objem. Také jsou tam látky, jako je například hořčík, a ten je velmi podstatný, který působí proti vypadávání vlasů. Takže není tento produkt pouze na podporu růstu vlasů, ale také pro ty dámy, které může. Samozřejmě i muže, které trápí vypadávání vlasů, což je velmi častý jev v dnešní době, protože možná víš sama dobře, jaké faktory působí na vypadávání vlasů. Je to z velké části stres, který bohužel máme dnes téměř všichni, ale samozřejmě i nezdravá strava, jsou to i hormonální potíže, které trápí jenom nejen ženy, ale samozřejmě i muže od určitého věku. Mně se na těchto tabletkách, dámy, líbí to, že až je začnete užívat, tak můžete přestat chodit na gelové nehty. To je pravda, protože nehty jsou potom silnější, zdravější, nelámou se a ta podpora tvorby keratinu je opravdu znát. Nejen na vás, takže já od zítra začínám. Ušetříme čas. Výborně, Lani. Mohli bychom se podívat i dovnitř na ten náš poklad, co tam najdeme. Já si třeba nejsem jistá, jestli vůbec tento produkt mohou užívat děti. Děti do 10 let ne, a samozřejmě tento produkt nenahrazuje pevnou stravu, ale jako doplněk. Kdy je dobré, nebo ne kdy, ale v podstatě jak dlouho bychom měli užívat vnitřně Nude Oral, tak jako každý dietetický doplněk je dobré ho používat 3 měsíce v kuse, aby to skutečně mělo. Což znamená zhruba tak 1,5 tohoto balení? Což znamená 2 až 3 balení, bych řekla, nebo 1,5 až 3 balení, protože doporučená denní dávka je 1 až 2 tablety denně, se snídaní zajíst, zapít, a je tam 56 kapsli, čili to máte tak na 1, maximálně 2 měsíce. Já si myslím, že pokud někoho opravdu trápí vypadávání vlasů, tak by si měl udělat intenzivnější kůru, a ty 2 kapsle bych doporučila. Takže v podstatě 2 až 3 balení za sebou využívat, a je dobré, kdo s tím má potíže s kvalitou vlasů a s vlasovou pokožkou, tak potom bych doporučovala tu kůru třeba za půl roku zopakovat, 2x do roka. Já ti moc krát děkuji za povídání.